Dobrý den, milí televizní diváci. Je mou milou povinností přivítat se s vámi u dalšího zpravodajství z města první kostky cukru na světě. Do základní školy Boženy Němcové bude od září docházet ke 350 dětem. Pro ně, ale také pro pedagogy, se během prázdnin škola vylepšuje. Opravy vyjdou na více jak 860 tisíc. Místo školního zvonku zvuk stavebních prací a místo školáků dělníci. Tak to během léta vypadá v základní škole Boženy Němcové. Neopravuje se tady ale jen tradičně během prázdnin. Začalo se ještě před koncem školního roku. Zaměřili jsme se na areál tělocvičen už, jak jsem říkal, na jaře jsme nechali vyměnit vstupní dveře do obou nářadoven, potom jsme v červnu pokračovali výmalbou obou dvou tělocvičen a zároveň jsme také nechali zrenovovat podlahy v obou dvou tělocvičnách, přebrousit parkety, znova přelakovat. Kolem školních sportovišť se pokračuje taky o prázdninách. V tělocvičnách se maluje a osadí se tu nové dveře. Lepší budou i kabinety tělesné výchovy. Ty dostanou nové podlahy. O hlavních prázdninách jsme se potom pustili do rekonstrukce elektroinstalace ve dvou učebnách na druhém stupni a ve třech přilehlých kabinetech. Tady ty práce zatím ještě probíhají. Vše bude nicméně hotovo, než školáci v září usednou do lavic. Opravy a také inovace nové školy vyšly dohromady k 865 tisícům korun. Ještě bych zmínil nákup 8 kusů počítačů do učebny IVT, to ještě chceme zrealizovat teď od prázdninách. No a v podstatě ještě takovou předprázdninovou akcí bylo pořízení skříní pro školní knihovnu. Ty skříně jsme nechali v červnu nainstalovat ve školní aule, no a plánujeme po prázdninách do nich přesunout velkou část fondu školní knihovny. Základní škola Boženy Němcové bude od nového školního roku vzdělávat 346 žáků, včetně 36 nových prvňáčků ve dvou třídách. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Volně pobíhající psy dostávají strážníci z ulic nejen přímo ve městě a v místních částech, ale rovnou po celém Dačicku. Na odchyt i ubytování čtyřnohých tuláků má městská policie od léta lepší vybavení. Když už se dostanou za mříže, mají tam alespoň pohodlí. Řeč je o volně pobíhajících psech, které odchytí strážníci městské policie. Dačická strážnice má pro čtyřnohé spoluobčany od léta zrekonstruované kotce, v nich nové boudy a nově policisté mají také psí bednu na převoz zvířat. My jsme vozili psi jenom v kufru auta, je lepší vozit psi v bedně. A co se týče koců, my jsme koce měli původní, ty samé, co jsou teďkom, ale měli jsme tam starý vybavení, měli jsme starý boudy, opryskaný zdi, takže tohle je lepší. Strážníci se na psí odchyty nevydávají jenom po městě a do místních částí. Smlouvu mají i s 13 dalšími obcemi. Na zatoulané zvíře je většinou upozorní starostové obcí. Stejně často se ale ozývají i samotní občané. Když nám zavolá občan, tak my ho většinou upozorníme, aby se k psům nepřibližoval. Kolikrát nám zavolají občani, že psa mají u sebe, psi jsou většinou hodní. Takže my tam přijedeme, se jenom sebereme do volné ruky. Pokud je pes agresivnější, tak máme odchytovou tyč a odchytáváme psy na odchytový tyče. Městským policistům se každoročně povede polapit mezi 30 až 40 psy. Na strážnici ale dlouho nezůstávají. Většinu psů vracíme majitelům. Pokud se majitel nepřihlásí, tak během týdne vozíme psy do útulku do Polné. Za to, že si psa neohlídal, může majitel zaplatit až 2000. Vedle pokuty a psa si ze strážnice odnese ještě stvrzenku za uhrazení odchytu, žrádla a ubytování u policistů, a to v hodnotě 50 korun za den. Víc se ale prodraží, když už strážníci odvezou psa do útulku. Ten si totiž účtuje jednorázově 4,5 tisíce za zvíře. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Nový školní rok čeká od září nejenom děti, ale taky dospělé zájemce o vzdělávání. Městská knihovna totiž nachystala další běh univerzity třetího věku. Téma podzimního kurzu tentokrát naváže na oblíbený blok z předchozích semestrů. Univerzita třetího věku se v Dačicích opět rozběhne už po prázdninách. Vzdělávání lidí nad 55 let spolupořádá městská knihovna už od roku 2011. Škola běží vždycky jednou za 14 dní, zpravidla ve středu, a výuka trvá necelé 2 hodiny. Protože je Dačická univerzita virtuální, poslouchají studenti na místo lektora předtočená videa. Ty vydává Česká zemědělská univerzita v Praze a každý semestr nabízí studentům jiné zajímavé téma.
Během podzimu je pro zájemce nachystaný blok českých dějin v souvislostech. Vedle shlédnutí videí dostanou účastníci kurzu ještě vlastní přístupová hesla a další zajímavé informace si zjišťují přes internet doma. Online jsou připravené i zkoušky a po závěrečném testu neschází ani promoce. O rozbíhajícím se semestru mohou lidé zjistit víc na webu knihovny www.mkdac.cz nebo na stránkách esenior.cz a potřebné informace poskytnou také pracovnice Dačické knihovny. Turistická oblast Česká Kanada propaguje jižní Čechy turistům jako jeden velký celek. Vedle sociálních sítí se tuto sezónu rozběhly i nové webové stránky. Česká Kanada oslovila také letošní návštěvníky, aby se zjistilo, odkud jezdí a jak dlouho u nás většinou zůstanou. Trojlístek podnikatelů a 7 měst, mezi nimi Jindřichův Hradec, Dačice nebo třeba Slavonice, rozjeli na začátku loňska turistickou oblast Česká Kanada. Ta má víc než co jiného prodávat turistům samu sebe. Nově ale dohromady jako jeden jediný celek. Tipy na výlety a kulturní akce se pod hlavičkou České Kanady začaly objevovat na Facebooku. Fotky z českokanadských krás plní Instagram a od letošního června běží také zcela nový web. Jeho návštěvnost se k polovině prázdnin chystala překročit první tisícovku a internetové stránky se postupně plní. Vedle zajímavých destinací a zážitků nabízí i gastro a ubytovatelské služby. Kromě propagace zajišťuje turistická oblast také profil jihočeského návštěvníka. Červnový průzkum zjistil, že nás navštěvují více Češi než cizinci a úplně nejvíc jde o naše sousedy z jižních Čech. V závěsu jsou Středočeši a třetí nejčastější hosté přijíždějí z Prahy. Celých 80% navštěvuje Českou Kanadu autem a zůstávají více jak 3 noci. Naopak cizinci si plánují většinou jen jednodenní výlety. Nejvíc jich je z Rakouska, v závěsu je Slovensko, Německo, Chorvatsko a Velká Británie. Průzkum ještě ukázal, že rakouští sousedé k nám jezdí více na kole než autem. Všechna data zpracuje turistická oblast k další propagaci zážitků i památek přesně na míru návštěvníkům. Vše zajímavé se bude i nadále objevovat na www.ckanada.cz. Skrytý příběh o vzniku první kostky cukru se nachází na 7 místech přímo v Dačicích. Turisté a hlavně rodiny s dětmi mohou jednotlivé části objevovat díky nové letní aplikaci do chytrých telefonů. Kdo projde všechna zastavení a splní úkoly, dostane navíc odměnu. Kdo vyrazí na výlet do Dačic, bude možná vědět, že jde o město první kostky cukru. Zákulisí celého příběhu mu ale teď do detailu představí průvodcovská aplikace. Jedná se o letošní turistickou novinku. Je to mobilní aplikace s geolokační hrou pro rodiny s dětmi. Kdo chce hrát, musí si stáhnout mobilní aplikaci do svého telefonu, která se jmenuje Skryté příběhy. Náš příběh v Dačicích je první kostka cukru. V telefonu se pak objeví jedna z historických postav, která je s legendou kostky cukru spojená. Turistovi nachystá úkoly a postupně mu odhalí, jak vlastně ke světovému vynálezu kostičky cukru došlo. Třeba na Palackého náměstí musí hráč zjistit, kolik rukou se tady nachází a co vlastně drží. Hra začíná u radnice a pokud se chceme dostat k cíli, musíme projít okružní trasu Dačicemi, která má 7 zastavení, 7 otázek. Pokud hráč odpoví na všechny otázky, tak mu aplikace nabídne v cíli u pomníku kostky cukru možnost udělat si selfie s postavou příběhu. Kdo se na selfiečku nakonec objeví v reportáži, neprozradíme. Říct ale můžeme to, že fotka s kouskem historie znamená odměnu pro každého turistu. Vyhlásili jsme letní soutěž s první kostkou cukru. To znamená, že každý, kdo nám zašle své selfiečko s postavou a jméno té postavy, se kterou se vyfotil do konce září na e-mailovou adresu info@dačice.cz, získá odměnu z našeho infocentra. Vydat se za příběhem první kostky cukru znamená vyšlápnout přibližně 5 kilometrů. Hráč se mobilem podívá přes řeku, ke koupališti nebo do zámeckého parku. Projít celý okruh a splnit úkoly nezabere více jak 2 hodiny. Zdačic Eliška Čermáková a Ondřej Alexandr, Kronika. Opět po roce opanují lidová řemesla Dačické centrum. Sympózium Dačická řežba slaví letos kulaté narozeniny a vedle tradičních ukázek práce řezbářů a kovářů tak nemůžou chybět ani novinky.
Já bych chtěla pozvat všechny místní návštěvníky města na dačickou řežbu. Letošní ročník bude již 10. a řezbářské sympozium začíná v pondělí 13. srpna a končí tradičně vernisáží, která bude v sobotu 18. srpna. Letos bude tvořit 10 řezbářů, 2 kováři a nově se tady představí vlastně keramická dílna, kdy budou moct návštěvníci si vyzkoušet práci na hrtnickém kruhu. Jako zvláštní doplnění, úplně poprvé, tady budeme mít od pondělí 13. do čtvrtka 16. srpna sklářskou dílnu. Je to pojízdná sklářská huť, kde vlastně autoři zase umožní zkusit vyfouknout si nějaké sklo a hlavně tam vlastně uvidí tvorbu v umělecké sklářské dílně. Dačická řežba je nerozlučně spjatá už taky s večerní zábavou a letos se opět představí 4 kapely. Jako každý rok začne v úterý večer místní skupina Almos Akustik. Ve středu přijedou muzikanti z Českých Budějovic, je to kapela Patrola. Ve čtvrtek budeme mít táborské hudebníky Flying Parties a v pátek zakončíme s kapelou, která taky není nováčkem, už tady byly, a je to Šašské komorní country kvarteto. V součástí posledních 3 ročníků se stala ukázka rychlořežby. I letos tady budeme mít světového rekordmana, který se představí ve čtvrtek ve 20 hodin 30 minut. Bude to tentokrát větší show, doplněná pyrotechnickýma efektama. A potom v rámci vernisáže v sobotu od 14 hodin zase bude ta tradiční ukázka rychlořežby. Na stoleté výročí od založení samostatné Československé republiky vzpomene také státní zámek v Dačicích. K jubileu se chystá hudební zážitek už na sobotu 18. srpna. Třetí víkend v měsíci je ale na dačickém zámku speciální hned dvakrát. Připraveny totiž jsou ještě mimořádné prohlídky letní výstavy v zámecké galerii. 18. a 19. srpna nabídneme návštěvníkům hned 2 věci najednou, protože v sobotu i v neděli v 10 a ve 3 budou komentované prohlídky výstavy. Výstavy šlechtických neřestí, která letos prezentují alkohol a tabákovou kulturu. Vstupné je stejné jako bez průvodce, takže za 20. A lidé se během prohlídky dozví i věci, které jsou s alkoholem, s tabákem společné, ale mají třeba i starší kořeny, než my můžeme prezentovat exponáty, protože oboje se ještě před náš letopočet. A bývá to docela vtipné povídání. No a krom tady těch komentovaných prohlídek, které poutá dvakrát denně, tak ještě v sobotu večer v 7 hodin budeme návštěvníkům nabízet koncert, nebo respektive pásmo slova a hudby, které provede Jitka Baštová a Jindřich Macek. A je to koncert, který je uspořádaný k výročí založení republiky ke stoletům. Takže to budou hudebníci 19. a 20. století. Bude to proloženo úvahami a citáty Tomáše Garrigua Masaryka a mělo by takové příjemné oddechové poslouchání. A na tohoto akci je vstupné dobrovolné. Letní výstava na Starém zámku představuje fotografický rozměr vícestranného umělce Antonína Stříska. I když je autor známý hlavně jako malíř, v Dačicích představil své fotografie Zátiší a my se na ně byli taky podívat. Mezi současnými českými malíři je známé jméno Antonína Stříška. Rodák z Rumburka v Ústeckém kraji se ale věnuje i dalším druhům umění. Jeho méně známou tvář teď představuje zájemcům výstavní hala na Starém zámku. Antonín Střížek vlastně fotí očima malíře. Člověk, který zná jeho obrazy, tak je vidí i na těch fotografiích. Výstava, kterou Antonín Střížek do Dačic přivezl, nese název Nalezená zátiší. Snímky představují průřezový výběr z celé umělcovy tvorby a zdaleka nevznikaly jen v Čechách. Na Starém zámku visí třeba i fotky z Krajkářského muzea v Amsterdamu. Tyto fotografie je výběr, který provedl profesor Prekop. Z mnoha fotografií, který měl, vlastně z toho udělal tenhle ten soubor, který nějakým způsobem na sebe navazuje. Vlastně ty fotografie jsou tady, tak jak jsou vystaveny, jsou koncipované, aby spolu komunikovali. Každý z 25 snímků visí na stěnách galerie přesně tak, jak ho autor pořídil. Své digitální fotografie Antonín Střížek totiž nijak neupravuje. Jednou z takových typických věcí fotografií Antonína Střížka je taková jednoduchost těch fotografií, čistota toho obrazu, jednoduchost kompozice. A velice se to podobá i těm jeho obrazům.
Nalezená zátiší budou zdobit zámeckou galerii do konce září. Pak je tady vystřídají fotografie Rudy Prekopa a Martina Mlynariče, kteří stejně jako Antonín Střížek nebudou na starém zámku vystavovat poprvé. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Pro dnes je to všechno. Přežívejte horké dny bez úhon a já se budu těšit na viděnou opět někdy příště.